Jaká je vaše role ve Strašidlech? Já hraju uměleckého šéfa nebo režiséra ochotnického spolku v malém městě, ale pochopitelně ten člověk má pocit, že šéfuje minimálně rovnou Burgtheater nebo Národní divadlo a podle toho se i tak chová a to doufám bude ten rozpor, bude doufám to, co bude vtipný. Jak se vám spolupracovalo se Zdeňkem trošku? Zdeněk je, já jsem úplně okouzlen, že on je velmi vzdělaný člověk, hovoří plně francouzsky, myslím snad, že i rusky, hraje na klavír. A nevím, to mě vždycky jako, to já vždycky obdivuju a je velice milej na herce, takže myslím, že jako nebudu mluvit jenom za sebe, když řeknu, že s ním herci moc rádi pracujou. Jako známý herec, baví vás více divadlo nebo ten film? Já to beru tak, že vlastně to jsou, herectví je jako jedna profese, řemeslo interpretační, chceme-li, a to jsou jednotlivé disciplíny, divadlo nebo televize nebo film, ale pořád je to o tom, že buď vám to lidi věří, a buď je to pravdivý, nebo vám to lidi nevěří. Ale používají se jenom třeba možná trochu jiný prostředky na divadle než před kamerou. Máte ještě nějakou vysněnou roli, kterou jste nehrál? Chtěl bych hrát Strašidlo. Proto jsem to jako vzal, že jsem zajásal, že když budu, takovou malou roličku tady mám, ale jsem zajásal, že budu hrát u Zdeňka trošky v pohádce, tak jsem doufal, že to bude nějaký strašidlo a je to zase člověk. No. Tak to bych chtěl. Chtěl bych hrát nějaký pěkný strašidlo, ani ne úplně hodný, ani ne úplně zlý, prostě něco mezi. No.